www.chyťapusť.cz. To je specializovaný server pro rybáře. Poradíme vám, nakoupíte u nás, jsme tady pro vás, pro rybáře. www.chyťapusť.cz. A je tu další Chyť a pusť s naší televizí a s našimi diváky z řad nejen rybářů. Na minulé odvysílání jsme měli mnoho krásných pozitivních ohlasů, ale také jednu kritiku, a to přímo od těch, kterých se tento pořad také týká, a to od ryb. Vadilo jim, že tento pořad není tlumočen do rybštiny, takže i pro ryby úvod. Tak, teď už všichni víme, o co jde. Ano, dnes se pokusíme opět nachytat a pustit nejkrásnější možné úlovky. A kde? Jsme v Plzni, v Doudlevcích, známý Rušný most. A přestože jsme ve městě a přestože třeba zrovna teď nemáme čas odjet někam na Orlík si zachytat, tak máme možnost sejít dolů k řece a udělat si ten svůj pohodový klídek u prutu a s naší kamerou. Opět nás zdraví právě u řeky Maja, která má s rybami to společné, že je také němá tvář. Ale kdo není rozhodně němý, a hlavně když se mluví o rybách, tak to je Jarda Kučera. Ahoj. Ahoj, zdravím všechny diváky. Majo, je na tebe pořád hodný? Mlčení, souhlas, je to tak. První otázku, kterou ti položím, tak to bude otázka, kterou ti řeknu v rybí řeči. Ty bys měl rybštině rozumět. Koukej na mě, prosím. Tak tomu nerozumím. Jinak ale rozumím úplně všemu. Já jsem se tě ptal, prosím tě, za ryby, vlastně jak se mají ryby vyvarovat rybářů? Jinými slovy, na řece je úplně jiné rybaření než na stojaté vodě, jak jsme byli minule. A ty ryby plují tam a zpátky, nebo plavou. No a u toho si možná rybáři hrajou s myšlenkou, jak ryby vytáhnout ven. Tedy jak na ryby, aby ty ryby věděly, jak na rybáře. Tak, dneska jsme na řece. Na řece je trošku jinačí chytání než na stojaté vodě. O stojaté vodě už bylo hodně dílů, ale na řece musíme hledat ryby podle trošku jiného klíče. Je to tím, že momentálně je třeba letní období a chybí ve vodě kyslík, takže ryby budou vyhledávat kyslík a proto je dobrý chytat někde pod jezem, pod zdymadlama, kde ryby prostě najdou kyslík. Jo? Ty říkáš pod jezem, to znamená, teď jsme u jezu, pod jezem je 5 metrů od jezu, nebo třeba 500 metrů, jak to je? Voda okysličená, záleží samozřejmě na povaze vody, jaká je ta hloubka, jak velký jsou hice, jak je oteplená voda, tím pádem, jak je oteplená voda, klesne kyslík ve vodě. Takže 500, 600 metrů není problém chytat, neznamená, že musíte chytat přímo pod jezem. Jsem z Plzně, můžu jít na ryby sem, k řece, mám šanci tady chytit něco dobrého, krásného. Jak to vypadá třeba tady, máš tady zkušenost? No tak ne každý má čas jezdit někam daleko za rybama, když přijde z práce, tak ty Plzeňáci mají možnost jít tady na Úslavu, Úhlavu, Berunku, Radbuzu. Protejká to městem a dá se rybařit i v městě. Sám s mým klukem jsme tady nachytali mraky ryb i pěkných ryb. Jo. Myslím si, že nemusí člověk jezdit vždycky na nějaký jenom soukromý revíry anebo někam cestovat daleko za rybama. Sedím tady, už tu pohodu mám. Tebe dobře znám a vím, že ještě nám určitě poradíš další takové ty věci, které jsou pro tebe úplně jasné, ale mně není jasné, když je horko, nebo když naopak je chladno, nebo když je hodně vody, nebo naopak je málo vody, tak kde mám ty ryby očekávat? Jak se chovají? Tak na řece je to daný asi tím, jak něco už jsem řekl na začátku, že jakmile voda stoupá, tak ryba má v přirozeném pudu jít proti vodě. Tak bych ji očekával tady u jezu. Samozřejmě, mezijezí, když je mezijezí, tak vždycky ta ryba vytáhne vejš a momentálně k tomu napomáhá i ten úbytek kyslíku, protože jsou velký orka. Že? A když zase naopak voda klesá, tak se stahuje nad jezy nebo nad mezijezí. Jo? Ale tam můžete hledat, protože většinou nad těma jezama je hloubka, takže tam se potom hledají ryby i v zimě. Jo? Sjedou z těch nižších partií, do těch hlubších partií
a tam se dají potom v zimě nebo na podzim velice dobře odchytávat. Jardo, tady všude kolem dokola vidím pěšinky. Co znamená taková pěšinka? Je to informace pro rybáře, že tam si mám sednout, protože je to tam vyšlapané, tedy je to tam osvědčené, nebo je to jinak? No tak rybáři mají takovou tendenci, tam, kde je hodně vyšlapáno, tak si říkají, tam chodí hodně rybáři, tak to tam bere, ale skutečnost je úplně jiná, protože rybář by měl hledat místa, které nejsou vyšlapané, chytat na místech, kde ostatní rybáři nechytali, i když vím, že je to někdy těžký, jo, protože ty břehy jako tady v Plzni je to samý flíček, ale to je úspěch, to je první prvopočátek úspěchu, protože ty ryby se dneska chovají podle toho, kde mají klid, kde najdou klid, a tam, kde jim furt někdo hází vlasce do vody a olůvka a krmení, tak prostě tam ten klid nenajdou. Chceš tím říct, že vlasec, tenčí než vlas, může udělat ve vodě hluk? Samozřejmě, když nahodíte prut po vodě dolů, tak vám nerezonuje, že jo? A když by vám třeba plavaly nečistoty po vodě, tak je dobrý nahodit prut proti vodě. Jo? Protože jak nahodíte proti vodě, tak koncovou montáž máte vlastně nahoře a ty nečistoty, co se vám budou chytat, tak vám budou sjíždět po vlasci k prutu. Takže furt jde vám hlavně o to, abyste měl volnou tu nástrahu, na kterou budete chytat tu rybu. Ale když nahodím kolmo, protože jsem viděl spoustu rybářů, když jdu kolem řeky, že hodí kolmo, pravý úhel, tak to můžu, nebo to vadí zvukově? Pravý úhel kolmo nahodit do vody není až tak dobrý v té proudné vodě, protože jak vlasce rezonujou, tak to nepůsobí velice dobře. Takže možná někdy to chce jít proti proudu svých zvyklostí a nahodit po proudu nebo proti proudu. Určitě. A na závěr toho dnešního dílu, kdy jsme si povídali o tom s Jardou Kučerou z Chyť a pusť, jak se chytají ryby na řece, se tě, Jardo, zeptám, a přece nemáš ještě nějakou radu na závěr. Víš, já vím, že jsi řekl všechno, ale něco takového, co jen tak hned každý neví. No, všechny starosti nechte doma. Vente si něco s sebou, když vám nebudou ryby brát po každý, což je celkem normální, tak si vemte něco s sebou, co vám udělá radost u té vody. Já si třeba s sebou beru tady svoji majo. Ta zívá, takže se docela nudí v tuto chvíli. Takže majo, já ti přeju, ať se s Jardou nenudíš, a tobě, Jardo, přeju, ať se do příště naučíš rybštinu. Měj se moc hezky, ahoj. Taky, nashledanou. A vy zase někdy s námi příště, nashledanou. www.chyťapusť.cz, to je specializovaný server pro rybáře. Poradíme vám, nakoupíte u nás, jsme tady pro vás, pro rybáře. www.chyťapusť.cz